Naším dalším hostem u nás ve svatebním speciálu v Sama doma je manželská a rodinná poradkyně Jiřina Kozoňová. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Vy jste byla taková trošku smutná, že do té romantiky tady, do těch příprav a velkých očekávání vnesete tu realitu, ano, která romantická velmi často tedy není, ale je důležité asi už na začátku našeho společného života začít pracovat na tom, abychom spolu byli opravdu po celý život, tak jak se to potom slibujeme. Je to tak? Aby to drželo dále. Tak já to mám doma příkladem. Mí rodiče jsou spolu asi 38 let. Musím to zaklepat, že to pořád funguje. Tak jak začít na tom vztahu pracovat od začátku? Od začátku. První základní věc, důvěru ve vzájemnou lásku. Tam je úplně všechno. Vlastně vím, věřím tomu druhému, že mě miluje. Nad to si o něm myslím, že je jediný na světě, jediná na světě, a to je jakési palivo na začátek toho manželství. Ale potom se dějou věci, které se vlastně jsou přirozené a zákonité. Lidé potkávají různé jiné úkoly, cíle, výzvy, mění se. A často spolu o těch věcech nekomunikují a nejsou třeba tak na první pohled poznatelné na tom partnerovi. A tam už se děje to, že se vlastně lidé přirozeně od sebe vzdalují. A to vzdálení, které nejsou se zdání oficiálně, klape jim to. Mm-hmm. Rozhodnou se třeba po 10 letech, už mají děti, že do toho půjdou. Má to vůbec cenu? Má to smysl pro ten vztah? Já si myslím, že to hodně záleží právě na tom jejich rozhodnutí, co vlastně hrálo roli v tom rozhodování. Ono je to, že jo, manželství je rituál. My máme v naší společnosti těch rituálů čím dál míň, takových těch iniciačních. Muži už nechodí na vojnu, nejsou ty svazky nějakým způsobem ritualizované a někdy to chybí. A když ti dva vědí, proč do toho manželství vstoupí, tak možná a často i více a lépe a realističtěji po těch 10 letech jsou schopni ten závazek udělat, než třeba na tom začátku, kdy člověk opravdu přemýšlí o tom, že by teda bylo dobré mít tu rodinu, s čímž já se potkávám v manželské rodinné poradně docela často, že vlastně my jsme se vzali, protože jsme se rozhodli, že budeme mít rodinu. Zatím děkujeme, protože my si za chvilinku budeme také povídat do týdnu pro rodinu. No a vy, televizní diváci, pokud máte jakékoliv dotazy na paní doktorku, tak nám napište brno.samadoma@zavináč.cz a nebo se taky můžete tázat na telefonním čísle 542 132 152 anebo 162 na konci. To ptali v dnešní anketě a přišla nám tady spousta odpovědí. Roční období, jednoznačně léto, pokud je to myšleno jinak, tak si myslím, že správné období pro svatbu je, když se ti dva opravdu mají rádi, jsou pevně rozhodnutí, že spolu chtějí být navždy, ovšem realita je často jiná. Nejvhodnější období na svatbu neexistuje, nám napsala Irena. Každé roční období má něco. Důležitější je, než kdy máme svatbu, spíš to, koho si bereme. Celý život strávíme s tím, koho si vezmeme v jeden jediný den. Podle mě je pro svatbu nejlepší únor, a to ještě, když mrzne až praští. Alespoň já se tak vdávala a bylo to super. Nám píše pro změnu Vladimíra. No a tady Lenka je zase pro změnu pozvaná na svatbu kamarádky v přírodě. Je to červenec a myslí si, že pokud nebude pršet, tak to bude určitě fajn svatba, protože letní měsíce jsou mnohem příjemnější, s mnohem lepším světlem a s mnohem lepší atmosférou. No a vy, pokud máte svůj příběh podle toho, kdy se chcete vdávat, podle toho, jaké roční období je podle vás nejlepší na svatbu, tak nám prostě napište anketa.sd@zavinacchesketelevize.cz. My děkujeme Andrejce za cenné rady ohledně focení. Tak zase někdy příště. Naschledanou. A i reagovat jakoby pružněji na případné nezdary v komunikaci, má to opravdu velký vliv. Další otázka je na partnerství jako takové. Když se spolu dva lidé rozejdou a dají si pauzu a pak se k sobě vrátí, má to ještě smysl? A nebo když už se to stalo jednou, tak se předpokládá, že se to může stát znovu? U mě se uvolní ruce, abych pro ten vztah mohl pracovat. Když si nejsem jistý a lavíruju a je tam spousta bolesti a nějakého nedorozumění a odcizení, tak to někdy vlastně způsobuje v té vztahové dynamice opravdu velké napětí a takovou jako až zatuhlost a nedá se existovat. A to je samozřejmě problém. Další dotaz tady se dotýká takových těch manželství v tom seniorském věku, protože ve Francii je to například čím dál častější, se rozvádí manželství po 60. roce věku, když jsou manželé už starší, jsou v důchodu. Rozvádějí se manželé po 30-40 letech, potkáváte se s tím hodně často? U nás ten trend není takový, u nás v současné době o to opravdu. Diváky, a možná u toho můžete ve stručnosti prozradit recept na šťastné partnerství. Máte ho? Ano. Jeden díl vzájemné lásky, to je základ, a potom ve stejném poměru vlastně týden rodiny. Týden rodiny do 18. května je základ. Nebo rodinám pomáhá, když jsou pevné základy.